svátek. Eva s babičkou mu chystají překvapení. Upečou velký ořechový dort. Eva běží do spíše pro pět bajíček. Pác. A jednou leží na podlaze. Eva se lekla a už je tady pomocník. Pes půjde. Raz, dva, vajíčko uklidil. Ne, raz, dva, vajíčko uklidil. Raz, dva, vajíčko uklidil. Ne, tam je tečka, Karlíku. Vajíčko uklidil. Ne, vajíčko uklidil. Vajíčko uklidil. Zůstalo jenom z kuřátka. Tak, první otázka. Kdo bude mít svátek? Tatínek. Mm-hmm. Jaké překvapení chystají Eva s babičkou? Velký ořechový dort. Mm-hmm. Kolik vajíček nese Eva? Pět. Co se jí přihodilo? Spadlo jedno vajíčko. Mm-hmm. Jak Puntě vajíčko uklidil? Jsi ho snědl? Asi je vylízal ty skořápky. No, dobře. Tak to tam je. Určitě popočí slova v jednotlivě. Je tak. Věta. Tak první věta má kolik slov? Kájo, proč tleskáme? Ten, dva, tři, čtyři. Tak mi to řekni celou větu. První věta. První věta má čtyři slova. Dobře. Ano, tak druhá věta.